dneska jsme se zase vrátili zpátky na zem. Myslím si, že, nebo jsem rád za to, že jsme to utkání odhráli, protože soupeř, který byl velice kvalitní na míči, tak byl pro nás dobrou prověrkou a my jsme to výsledkově nezvládli. Myslím si, že první poločas ještě jsme drželi krok se soupeřem a na šance to bylo spíš chudý, ten první poločas, ale herně to bylo poměrně vyrovnaný utkání. Poměrně to, že jsme bránili dopředu to bylo slabší. Druhý poločas už jsme se ale nevyvarovali bohužel chyb, který takový kvalitní soupeř potrestal a víceméně ze dvou takových se dostal do brankového vedení a i do takové herní pohody a my jsme potom i začali střídat a dá se říct, že v tom závěru jsme ještě měli dvě gólové šance Robert Koval, ale soupeř už byl druhý poločas jednoznačně lepší a to jeho vítězství je zasloužený, takže já jsem rád za to, že jsme tuhle lekci dostali v tuhle tu chvíli a v této tý fázi a přesně nám to ukázalo to, kde nás tlačí bota a musíme na tom zapracovat, aby jsme byli příště lepší.